Befehl des Führers. Lidice ist dem Erdboden gleichzumachen. Alle Männer über 16 Jahre sind an Ort und Stelle zu erschießen, die Frauen in ein Konzentrationslager zu schaffen und die Kinder entsprechend umzuerziehen. Der Name dieser Gemeinde wird ausgelöscht. Los, dann mach schon, los! Durchschlagen! Zum Feuer! Leg an! Ať žije naše republika! Ať žije naše republika! Tímto brutálním barbarským zločinem demonstrovali Hitlerovci před celým světem, že proti českému národu vedou vyhlazovací válku. Lidice volají všechny české vlastence do zbraně, ne zítra, nýbrž dnes. Smrt německým okupantům, nedejte se! Vydržte a vítězství bude naše. Puste nás na ně. Chceme na frontu. Mě zabili bratra. Mě zabili všetkých kamarádů. Chceme na frontu. Chceme na frontu. Chceme bojovat. Předávám vám bojovou zástavu jako symbol cti a slávy vašeho útvaru s tradičním husitským heslem Pravda vítězí. Taranovka se stále ještě drží. Naše štěstí. Nebýt toho, dostali se Fricové přes řeku. Dřív, než jsme sem došli. To by bylo zlé. Co zlé? Hotová katastrofa. Bez okopů s těmi našimi dvěma 45-kami bychom je nemohli zadržet. Roznesli by nás na pásech. Chce líbit. Velitelům čet, udržovat pohotovost. Pane nadporučíku, velitel praporu. Nadporučík Jaroš. Otakare, teď už je jisté, že Fricové chystají útok na nás. Byl to průzkum bojem. Dej pozor, přijde hlavní útok. Orientační bod 1, tanky. 2, 3, 4 tanky a 4 transportéry s pěchotou. Tak už je to tady. Druhá, třetí četo jedou na vás. Držte se! Pál! Orientační bod 2, 3 tanky a 2, 4, 5 transportérů a ještě 4 tanky a 6 transportérů. Thank you.
Už je. Už je. Vidíte jich, fašisto? To jsou oni! O to leda, z Lidic! Velitelé druhé čety, stáhnout se do kruhové obrany. Nemáme náboje! Jaký ještě je? Leží vedle tebe. Sokolovo, dne 8. března 1943, tak vešel do našich dějin. Čechoslováci ve svém prvním boji splnili úkol, svou vlasteneckou povinnost. Přes obrovskou přesilu nepřítele zadrželi nápor nacistů na linii řeky Mži. Čechoslováci ze Sokolova se rvali tak, jak se může člověk rvát jen za svou vlast.